klávesista a hudební všeuměl Jan Farmer Obermayer, král české elektrické kytary Radim Hladík a nezaměnitelný hlas linoucí se z úst Viktora Sodomy. Všechny výše uvedené interprety neodmyslitelně spojuje působení v legendární skupině The Matadors. Když k tomu připočteme mladé a talentované hudebníky z kapely Blue Effect, vzniklo se skupení, které baví publikum napříč všemi generacemi. Není tak žádným překvapením, že si tito umělci se svým pořadem beatové legendy se vracejí, podmanili i vyprodaný sál Měšťanské besedy. Radim právě vymyslel to, že to zkombinuje s mladýma klukama z Blue Effectu, a tak jsme vlastně se domluvili a udělali jsme DVDčko, který je snad už asi pětkrát diamantový nebo co. Big Beat, když nemá energii a fyzickou sílu, tak vlastně ztratil tu svoji hlavní přednost. Tak jsem si řekl, rytmika musí být mladá, a ono to zafungovalo, ono se to povedlo, že si i rozumíme, jo? I když je to teoreticky, by možná někteří z mý kapely mohli být i mý vnoučata, jo? Teoreticky, prakticky ne, ale tak je to takový vzájemně inspirující a svobodný a volný a všechno máme na rovinku, tak je takový dobrý, no. A navíc nic jiného neumíme, tak co bychom dělali jinýho? Nevěřil jsem, že se to podaří, a teďka jako penzista jsem rád, že jsem se dostal k tomu Big Beatu zpátky. Já jsem myslel, že to bude taková klubová záležitost, a čekal jsem, že budeme hrát ve velkých sálech a že uděláme nějaký velký turné, ale to bylo naprosto překvapení. No, stalo mě to spoustu sil, řekl bych i trochu zdraví, jako k tomu návratu, protože já jsem přestal úplně zpívat, já jsem víceméně podnikal a musel jsem se k tomu vrátit a musel jsem se znova učit a musel jsem si zapamatovat ty texty. Holc, zkrátka snad se to povedlo. Se skupinou Matadors bylo v její letité historii spjato několik osobností, včetně Vladimíra Mišíka. Ten v Plzni vystoupil coby hudební host a navíc ukázal také vyprávěcký talent. Já jsem se učil truhlářem na Barandově a oni nějak postradali takový ty bedny, jo, protože jak už ty kapely chtěli mít ty reproduktory, tak reproduktory byly, ale nebyly bedny. A oni si mysleli, že já jim je vyrobím, jo, a tak proto mě vzali. Ale pak já jsem jim je nevyrobil. My s Radimem hrajeme různý, třeba Balbínka, jo, jako Poetická hospoda, my si hrajeme, anebo třeba i Brno Musilka, jo, třeba 400 lidí, ale takže my jako si takhle jako popojíždíme, ale máme to tak jako občasně, takže to je vzácný, takže to je pak jako oživující, tak pro mě je to samozřejmě změna proti jako klasickým ETC, nebo i třeba tomu, co jezdím, to trio, který je taky variabilní, tak vlastně je to takový oživení, jako hold stárnoucí bývalí jako rockeři, že jo, v uvozovkách, a teď konci tak jako hrajeme muziku, jak nás to baví a jak to jde. Budeme šetrat za brány ráje, kde vládnou česnení a pěkný hraje. S Láďou Mišíkem hraju průběžně, buď sami dva, nebo ve třech s Honzou Hrubým, nebo jezdí s náma s kapelou jako host, tak je to takový, drží to pohromadě a všechno to funguje. Závěr plzeňského koncertu, který mimochodem trval přes 2,5 hodiny, byl v režii Mladíků. Ti na svoji stranu strhli také obecenstvo, které nezůstalo pozadu, a jenom tak dotvořilo báječnou atmosféru v akusticky skvělé Měšťanské besedě. Ten barák celý je krásně udělaný, je udělaný vkusně, s citem, opravdu klobouk dolů. A já, když jsme řešili, že tady budeme hrát, tak první, co jsem odmít, byla elektrická verze Big Beat. Říkal jsem, to je sál, do kterého to nejde. Tak jsme dohodli verzi akustickou na španělky, na akustický kytary. Pak jsem říkal, to ne, to je moc, vemem ty lubovky. A on, ten sál je překvapivě pěkný, protože podobně je v Praze na Míráku, a ten je teda strašný proti tomu. Tady
tady to nějak funguje. My už jsme tady hráli právě s Kahovcem a s Joshem Beatlevens. Letos, myslím, bylo to někdy v zimě a to jsme hráli právě Bibi. A bylo to nahlas, jako silný kytary, všechno. Je to bezvadně akustický. Výborně jsme se slyšeli, výborná atmosféra. Nečekali jsme to, říkali jsme, ježiš, Plzeň, to na nás nikdo nepřijde a byl plný sál. A snesli ze skraka i ten rachot, takže výborný sál, nádherný, teda to musím říct, že tahle ta ten klasicistní styl, vlastně, když na to koukám, ten skákat, s tím je, myslím, Plzeň proslulá. Chtěl bych rád být s tebou. Mám to teď, ale zprávu zlou. Spoken.